Mafia 2. Vypadá to, že dneska to, no dneska to bude určitě dohraný, ona ta hra není zas tak dlouhá. A tady zbývá asi kousek do konce tuté kapitoly a potom ta další je, nevím, na hodinu. Vycházím z toho, že většina těch kapitoly na hodinu je, policajti za mnou, ale to nevadí. Já jim ujedu. Mám na autě plameny, od té doby to jede neskutečně rychle. A nebo je to tím, možná tím motorem, který jsem pár hodin zpátky nainstaloval. Ty vole, ale do prdele, tady nefunguje to, co funguje na našich dálnicích, dočky, tohle to není dálnice. Takže by se někdy, hele, jsi trošku splet, ne? Pruhy, strany a takový ty ostatní píčoviny, které se na silnicích řeší. A co jsem chtěl říct, jo? Že tady ty auta by mohly jezdit jenom vpravo a vlevo předjíždět, ne? Hned by to tady bylo plynulejší, tady se každý pičus nasere, kam se mu zachce zrovna. A pak to tady takhle vypadá. Už mám zase rozbitý auto, co? Ne. Ale nejspíš bude. Tak, tady to předtím bylo nějaký divný, mě to vedlo někam úplně do sraček. Takže já si to označím sem. A vede mě to stejně do sraček, nebo no to jinak nejde. Léda, že by tady byl sjezd, ale to nejspíš nebude. Ne, to by bylo moc jednoduchý, že jo, proč ho tady dělat, když to hráč může celý kurva objíždět, no. Tak. Ale nevím, kolik se tady smí jet, a nejspíš 80, ale když pojedu minimálně nebo maximálně stejně jako oni, tak je to v pohodě. Kurva, já neumím řídit zase. To jsou ty Need for Speedy, který tady hrajou bokem. Mají takovýhle špatný efekt na mě. Tam se to samozřejmě zase ovládá úplně, ale úplně jinak. Je to prostě arkád. Ty vole, ale fungují tam brzdy aspoň. Tak, tady si tu hru už moc nepamatuju, nebo, no. Já jsem si ji i tak jako ne vždycky úplně perfektně pamatoval, ale tady tu finální část skoro vůbec neznám. Nebo na ní možná vždycky zapomenu. Uvidíme, třeba se mi to teďko připomene. Hej, kudy se tam chodí? Já jenom přemýšlím, jestli je to tamhle na tom plácku. A nebo... zkusíme to tu tady. Ale no tak kurva, už jsem skoro v cíli do prdele, kdybych šel pěšky, tak udělám líp. Jasně, ještě vy do ní vražte zezadu, že? Tak, jeden mi přijde rozbít držku a druhý dát pokutu. A potom ten, co rozbije držku mě, dostane ještě pokutu za to, že rozbíjí držky. By bylo úplně ideální. Bylo by teďko úplně hrozný, kdybych zaplacení pokuty už neměl na zaplacení Brunovi. Protože já jsem teďko ještě byl slisovat nějaký auto. Abych vyšlo to, hele, o 10.50. Abych právě měl prachy. Že jestli to tady někam ještě naberu něco, tak dostanu další pokutu a už to mít nebudu. Ty prachy. A ten tady umřel jak? Jo, to bude tady, jasně, už to vidím. Se jenom dívám, mně přijde, že to nemá nikam zapojený, totiž ten kabel. No, takhle ti to telefonovat nebude, ty kurvo. Takhle fungují mobilní telefony, hlavně, že do toho přikivuje a tváří se, že to telefonuje. Hej, potřebuji mluvit s Brunem. Máš prachy? Jo. Tak pojď dovnitř. Máš štěstí. Už se chystáme zavírat. Dobrý večer. Máš pro mě peníze? Nebo si chceš nechat dluh ještě prodloužit? Tady to je. Musím přiznat, že tohle mě poněkud překvapilo.
Slyšel jsem, že jste měli nějaké komplikace. Ano, měli. Slyšel jsem, že je Henry mrtvý. Je mi to velmi líto. Izraku, spočítej to. Takže byl ten váš malý podnik úspěšný? Prachy jsem přinesl, ne? Správně, přinesl. Ale celé město je teď vzhůru nohama. Číňané si myslí, že na ně Italové zautočili, tak se chystají udržet na Vinciho. To není dobré, vůbec to není dobré. Nemá to nic společného s tím, proč jste si půjčovali peníze? Sorry, Bruno, ale potom ti nic není. Děkuji, Vizáku. Vypadá to, že tvůj dluh je splacený. Ani nevím, jak se jmenuješ. Vito. Vito, jak? Vito Scaletta. Scaletta? Jednoho Scalettu jsem znal. Musím ale říct, že tobě jde splacení dluhu mnohem lépe než jemu. Za něj to musela udělat jeho chudák žena. Takže tátovi si půjčil peníze ty. Tátovi? Jaký otec, takový syn. Vidím, že se ti to nelíbí. Ale já ho nenutil půjčovat si, že? Stejně jako jsem nenutil tebe. Kdybys někdy potřeboval půjčku, víš, kde mě najdeš. No jasně. Nemohl jsem spát. Všechno bylo špatný. A jenom se to mělo zhoršovat. Dřív nebo později vyjde pravda na povrch a potom po nás půjde kromě Číňanů a Vinciho i Falcone. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Snil jsem o penězích, kárách, ženských, respektu, svobodě. Sice jsem většinu z toho získal, ale Dostal jsem k tomu i vězení, život v neustálém strachu a krev svých přátel. Vyhýbal jsem se tomu, dokud to šlo, ale nakonec mě to začalo dohánět. Už to byla jenom otázka času. Počkat, co? Já jsem to nikdy nedohrál? Na kompu? Co děláš prdel, ne? No, tak logicky, pokud se mi teďko odemknul achievement za kapitolu 14 a první achievement, který se týkal kapitoly, pak tady byl nějaký jeden, co se týkal střílení, tak já jsem to na kompu nikdy nedohrál tady tu hru, aha. Tak to je hustý. Já už asi i vím proč. Já bych si tipnul, protože se znám, že nejspíš mě nasralo to schánění prachu, tak jsem se na to vysral. Hele, potřebuju, abys... Nech mě hádat. Potřebuješ, abych hned přišel a přinesl si bouchačku, viď? Pro jednou ne. Carlo tě chce vidět u sebe v planetáriu. Říkal proč? Ne, radši tam ale hned padej. Nenech ho čekat. Měj se, Vito. OK, takže já jsem tu hru dohrál jenom jednou v životě a to bylo na Xbox 360, protože Definitive Edition jsem nehrál. Pirátskou verzi jsem nikdy neměl. A jediná verze, kromě tý... Už jsem psal, že to není pivo. Kromě tý Xboxový, kterou jsem hrál, je tady ta Steamová. OK, tak tohle jsem třeba nevěděl. Otevřeme okno, doufám, že mi se nenahčije. Stejně to není můj byt. A venku bude krásný čistý vzduch, když prší. Takže tak. Pane Scaletta, mohl byste prosím nasednout? Hej, staříku, pojď se zvrátil. Vlez do toho zatraceného auta. Hned! A tohle je... Tohle je náš přítel, pan Chu. Tak jo, co se sakra děje? O co jde? Jde o tebe. Pěkně si to posral. Začal si skurvenou válku. Nemám tušení, o čem to mluvíš. Neser mě, chlapče.
Už jsem z tohohle biznisu zapomněl víc, než ty budeš kdy vědět. Polovina našich chlapů je mrtvá, polovina chlapů pana Chu je mrtvá a teď po nás všech jdou federálové. Kvůli tobě. Leo, poslouchej. Ty poslouchej. Nebýt mě, už by se o tebe někdo postaral. Takže budeš poslouchat, co ti teď řeknu, a budeš poslouchat pozorně. To, co jsi udělal v čínské čtvrti, to bylo kvůli tomu buzerantovi Henry Mužeju. Věděl jsi, pro koho pracoval, když zemřel? Myslíš, když ho rozsekali? Pracoval pro federály. Byl to skurvenej práskač. Proto lidé pana Chu udělali, co udělali. Proto teď jdou federálové po Karlovi. Ale já na své přátelé nezapomínám, Vito. Pomohl jsi mně, já pomůžu tobě. Vybral jsem si pár laskavostí a zajistil ti jednu jedinou šanci napravit to. Fajn, poslouchám. Zbavíš nás Karla a všem nám pomůžeš. A když odmítnu? Tak zemřeš. Frank a zbytek komise tě chce mrtvého. Stejně tak pan Chu. A navíc jsi označený jako práskač. Myslíš, že to Karlo ponechá jen tak být? Jsi chodící mrtvola. Kdy? Hned. Každá další minuta je minuta, kterou mají federálové. Je zalezlý v té své observatoři. Víš, že se něco děje. Carlo Falcone má spoustu špatných vlastností, ale hloupost mezi ně nepatří. Tak dobře. Zastavte auto. Pamatuj, kluku. Tohle je tvoje poslední šance. No, už to tak bývá. Takže. Samozřejmě tady dramaticky prší, je to přece finální mise, takže tady musí pršet, že jo, jinak by to nebylo dostatečně. Tady je to, počkej, jasný. A kurva, co mi auto třeba, to tam mám jet zase nějakým šitem, to mi nemohl zastavit tu bráku, ten vjebanec. Bez deště by to nebylo dostatečně dramatický, teď jsem si pěti naběh, protože veškerý mý custom storyčko do Amnézie mají v sobě déšť a bouřku, samozřejmě, protože bez toho to ty vole není vůbec atmosférický, že? Ježiš, já tady chci jet něčím normálním. Já už tu hru nebudu hrát třeba kdo ví dalších 5-10 let, takže... Jo, chápem se, jak to myslím. Že se chci projet něčím pořádným. Kurva. Tamhle policajt, ale... Naštěstí... Radši čumí na svý boty, asi jestli mu tam náhodou do toho nechče. OK. A pustíme si mý oblíbený rádio, což je Central. No, ty DLCčka určitě hrát nebudu. V žádném případě, není proto... Jediný důvod. Ty DLCčka tady v té hře jsou prostě typický příklad toho, jak by neměly vypadat. Je to naprosto odfláknutá, neustále stereotypně se opakující píčovina. Jo, to, že tam někdo občas do toho hodí nějakou rádoby příběhovou misi, tak to fakt nestačí. Takový příklad fakt dobrýho DLCčka je třeba The Following pro Dying Light. Nebo nevím, co ještě bylo fakt super. Ale tohle... ne. Přitom stačilo tak málo, když tady chtěli udělat něco takového jednoduššího. A ne příběhového, tak stačilo udělat něco takového jako extrémní jízda. Ale ne. Prostě je lepší tady dělat nějaký Ubisoft style shity. Ale co už. Tak, já přesně vím, co chci. Akorát je to možná rozbitý, je to rozbitý, já nemám prachy na opravu. A navíc je to hledaný. Aha, tak si vezmeme tuto. No co, stejně tady s tím jezdím úplně celou dobu, takže... se to hodí.
Napadá mě možná skočit někam pro bouchačky, ale opět se vracíme k tomu, že má pouze 10.50. Jo, ono mě to vede takhle, já myslím, že po tý... Aha, ono by to našlo, jasně, to musí být takhle, okej. Okay. Ještě, že tady ta GPSka je, jinak bych, já bych byl schopný tam jet po té dálnici a to by nebylo dobře. Přemýšlím, jestli tady vůbec je něco takového jako, jak to říct, jak si prostě dělat něco ve městě podle sebe. Protože mafie měla jízdu samozřejmě, ale tady nic takového není, ne? Tady je jedině pokud si to někdo chce zahrát, tak musí dělat mise nebo se jenom tak pofalkovat po městě. Ale musí se načíst nějakou pozici, protože tady není možný jenom tak jít někam jezdit a tak dále. No jo, to jsem si nikdy neuvědomil, to je taky takový zvláštní trošku. A nebo to možná jízda, jenom já o ní nevím. Ale nic takového jsem v menu nikdy neviděl. Ty vole, jeď ty kriple! Tak jo. Tak, pořádně zaparkujem. Sice tady jdu povraždit asi 50 lidí. Tak by bylo blbý, kdyby mě potom zatkli za špatný parkování, ne? Když už tak zavraždu aspoň. Sloužila si velmi dobře, Jeffersonko, celou hru. Nezanebřel jsem na tebe. Párkrát jsem tě dotáhl zpátky do garáže, že jsi byla úplně na sračky, ale vždycky jsem tě opravil, teda když jsem měl prachy, teďko zrovna ne, no. Kudy se tam bez chodí, takhle. Děláte dobře, že jdete pryč, tady budou za chvilku jatka. Nazdar, chlapi. Hej, Vito. Šéf tě chce vidět. Jo, já ho chci taky vidět. A ještě něco, Vito. Musím ti vzít bouchačku. Tak jo, tady mám. Jo, pravda, takže nakoupit zbraně by byla možná nebyla. Je. Yeah. Já o tady té misi nevím prakticky vůbec nic, jo, když jsem ji nehrál takovou dobu. Jak jsem před chvílí zjistil. Je tady ještě dole, že jo, nějaký kokot, je. Ale možná, že nějaký malý flashbacky z toho mám. Tamhle ty sloupy si pamatuju, že tam jsem někde se krčil a umíral. Kurva, co? Aha. To je si prdel. Přijde ti to normální? Dobře, tak jo. Tak trošku víc života do toho hraní. Nekrčit se tady jak debil takovou dobu. Co to, kurva, děláš, debile? Jseš ale zmrt. Tak, a ještě jsem tady viděl nebo slyšel něco jiného. Tamhle.
Vlastně je tady jistá podobnost s finální misí Mafie 1, no. Přijde se do nějakého velkého veřejného objektu. Hned na začátku. Se začne střílet, tady aspoň mám teda nějaký větší bouchačky a nejenom Colt. Dělejte něco, než přejdou náboje. Ty vole, mě, co? A to říkal on, já jsem mu jenom zopakoval to, co řekl a to si děláš prdel. Aha, Mě to vrátí zase úplně tady na začátek, že jo? Když jsem to teďko zahrál, tak dobře, kurva. Dolů nikdo neprojde. To si tady klidně zahraju na toho Gandalfa, nebo kdo to řekl. Proč jsem kurva tak křivej? Je to možný? Za to určitě může ten déšť a vítr. A bouřka a ilumináti a ještě bych tam přidal Al-Qaidu, hlavně ne můj skill. Ten je perfektní samozřejmě. Tak. Nebyly by tady někde ještě náboje nějaký? Dobrý, protože já se chci podívat sem, jestli to funguje. Nefunguje to. A radši tam čumět nebudu, protože tady už se zase schyluje k něčemu špatnému. Jo, s tím Thompsonem je to tady úplně ideální. Když na mě vyběhnou ve větším počtu, tak je prostě pokusím a je klid. Ale kdyby tady někde náhodou chtěl být nějaký checkpoint, tak mi to vůbec nevadí. Ty vole, ty si děláš prdele, nády? Jasně no, byla to pěkná sračka v jedničce, ve finální misi, tak proč to kurva nedá do dvojky, že? Vole, ty vole, okej. Okay. Kurva. Jo, tady nahoře, já jsem si to vůbec nevšiml, to debila. Než si to kurva hodím pod nohy. Ty nády. Ale jo, tady se to hodí úplně ideálně.
Tak. Teleskop, nehledám teleskop, hledám mafiánskýho bose, na to tady nemáte cedule. Já jsem si to myslel, že to přijde, jenomže nechtělo se mi běžet hned k té zdi a schovat se tam, protože bych ji koupil. A koupil jsem ji stejně, no, takže, Do prdele, co tohle má být? Tyhle, něco mi tady uniká? Protože mně přijde, že tohle je úplně na hovno, ty schody. Hlavně já nemůžu sprintovat na nich, takže já tady tak či tak dostanu nějaký damage. Kurva. Člověk se tady jenom chce podívat na hvězdy, na obloze a takhle by na něj. Já možná přitom sejmout pár mafiánských pos, kurva. Chce to fakt se krejt, no? A ježíš, já jsem zase tady. Co když to tady jako trignu a půjdu zpátky na chvilku? Ty vole, trefím všechno jenom na jeho hlavu? U nás si trefit ani nejde, co? Jasně, všichni si tam vlezte za to skurvený sklo, který se sice rozsype, ale ne, nejde přes ně dávat damage. Ty vole, dobrý. No proto. Ale až nám dojdou náboje, tak se tady můžeme mlátit teleskopama, nebo co tady ještě je, nebo po sobě házet nějaký planety, či co. Ty co, brokovnici na takovou dálku? No věřím, že já mám tak z prdele smůlu, že bych to úplně nepodceňoval.
A hele, kdo pak to k nám jde? Poslali tebe? To je urážka. Co ti řekli, Vito? Postarej se o mě a všechno ti odpustí? Myslíš, že tě potom všem, co jsi udělal, nechají jen tak jít? Ale je pravda, že pitomci jako ty takové věci nevidí. Ale tvůj kámoš Joe tomu rozumí. Že ano, Joe? Co je kurva tohle? Mohl bych se tě zeptat na to sami. Věrnost je zvláštní věc, co vy to? V tomhle biznisu není na přátelství místo. Tohle tě tvůj starý kamarád nenaučil, když si mu v lapáku kouřil péro? Jsi jen skurvený pěšák, vy to. Všichni jste jen pěšáci. Kdy si to uvědomíte? Jo, musíš mi věřit. Myslíš si, že je mi něco po federálech? Nebo po těch starých dětcích v komisi? Používají tě, vy to. Stejně jako tě použil Clemente. Jako jsem tě použil já. Stejně jako tě použil ten zmrd Henry. Zaručil ses za toho hajzla a přived ho do mého domu. A teď za to ty pitomý kreté nezaplatíš. Teď, čo? Hej, jestli chceš zmáčknout spoušť, tak to udělej. Na co čekáš? Vito. Zastřelíme toho buzeranta. Vzpomeň si, o čem jsme mluvili, Joe. Chceš to všechno zahodit? Udělej to! Dva? Hned! To máš pravdu, jdem to udělat hned. Ale škoda, že nemám nějaký ty nády. Pár bych jich tady teďko mohl vyházet. Zatraceně, zavře někdo ty dva magory! A proč? Ty vole, tady ještě tady ta skurvenost, že já musím furt chodit kolem dokola, ne? Nebo něco takového si tady vybavuju. Zatraceně, zapte někdo ty dva magory! Ty vole, už zase, ten samej skurvenec, který tam teďko nebyl. Tak to už mě fakt ale sere dole. Teď jsem se tam do píči díval před chvílí, ne? Chápu, že bych asi jako neměl být úplně furt na to samý místě, jo, ale jak jsem se to pokoušel si to všechno pokryt, i tak to nevyšlo. Ty debile, nemáš šanci. Nemůžeš je všechny zabít. Ty vole, ty vole, ty vole. To je snad naschvál, ne, tohle? Ach jo. Ach jo. Já už nikam nejdu bez nabitý zbraně, vždycky si to přebiju. A nebudu tady podceňovat vůbec nic. Kdykoliv se, odkudkoliv může vynořit nějaký takovýhle kretén. Tak pěkně se nabijem. Přemýšlíme si brokovnici, ale asi to není potřeba. A ještě druhej, ne? Někde tady. Ten je zase, to si dělá, děláš prděl. Mně připadá, že tam se to dělá na schvál. Že to vždycky spavnuje tak, aby přicházeli ze strany, na kterou se nedívám. To prostě nemůže být náhoda tohle. Zatraceně! Ty debile, nemáš šanci! Nemůžeš je všechny zabít! Ty ses fakt zbláznil, co? Se těším, až si kopnu do tvojí mrtvoly. Co pak, se bojíš? Zabijte toho debila! Vole, ty vole. Joe, kurva, musíme ho zabít. Nád, něco jsem přilítl. Že jo? Nebo ne? Tak jsem už asi paranoidní. Pojď,
Ježíš, to jsou tyhle ty. Na té obloze něco lítá. Já už viděl granáty. Kde je ten skurvenec vůbec? To je on, aha. Víš co, Karlo? Posledních 10 let jsem jenom zabíjel. Zabíjel jsem pro svou zemi. Zabíjel jsem pro svou rodinu. Zabil jsem každýho, kdo mě vlezl do cesty. Ale tohle... Tohle je za mě. Doufám, že víš, co tady vlastně děláš. Neboj se, postaral jsem se o to. Uvidíš. Tak o čem to tam mluvil? O ničem, dal mi jen nabídku, to je všechno. Jo, to mi došlo. Jakou nabídku? Chtěl, abych tě oddělal. Říkal, že ze mě udělá kápa. Dá mi moji vlastní partu. Víš, v podstatě to, co jsem vždycky chtěl. Jo? Tak proč to sakra neudělal? Pamatuješ na těch 5 babek, co mi dlužíš? O co sakra jde? V pořádku, Joe. Je to hotový? Hotovo. Tak jo. Řekl bych, že je potřeba to oslavit. Tak pojď, zajdem do bordelu. To zní dobře. Pojď se mnou, Vito. Ještě si musíme o něčem promluvit. Dobře, uvidíme se tam. Dobře. Tak o co jde? Hej, co se to sakra děje? Kam berou Joe'a? Promiň, chlapče. Joe nebyl součástí naší dohody. Jo, byly časy, kdy mi fakt hodně vadilo, jak tady ta hra končí. Protože jsem ji považoval za takzvaný cliffhanger, otevřený konec. Ale teďko po všech těch letech mi došlo, že ta hra nemá otevřený konec. Joe zkrátka zaplatil tu cenu a svým způsobem ten příběh asi ani jinak skončit nemohl. Dobrá, tak to bylo Mafie 2 a zase někdy u nějaký další hry.